nějaký alkohol přelíznou, byl jste něco? Kolik jste toho vypil? Mluvte trošku nahlas. Ano. Kolik jste toho vypil? Prosím? Dvě piva jste měl, jo? Dobře. Tak teď provedeme dechovou zkoušku na přístroji Dräger. Ano, rozumíte mi? Ano, takže se hluboce nadechněte. Nebojte se, nechte to tam ležet, nechte to tam ležet. Položte si tohleto. Tak, hluboce se nadechnete a po dobu tónu budete plynule vydechovat. Rozuměl jste mi? Takže se nadechněte, stůjte. Jo, podržím. Nadechněte se a foukejte. Ještě. To je málo. Špatně, málo. Znova to zkusíme. Hluboce se nadechnete a budete plynule vydechovat. Ano? Tak, nádech. Tak, a foukejte. Ještě. V pořádku. Ano. 2,57. Takže to teďka vytiskneme a za 15 minut provedeme opakovanou druhou dechovou zkoušku, ano?